Jo? Mně se zdá, že spíš věříte tady Honzovi. To je mi líto. Já to s vámi myslím dobře. Pokud jde o knihy, dobře, uznávám. Stejně se to nečte, ale si tam každý čmárá, ale čte. Ale ono to nemusí končit jenom knihách. Mně se nedávno stala taková věc. Jel jsem takhle domů z Prahy a za Prahou se staví domy. To je něco pro mě. Jeden dům stejný jako druhý. Náramná nuda. Mně se to moc líbí. To mě teda nevidí vůbec. To mě překvapuje. Tak. Hej! A celá posádka, všichni jako jeden muž, najednou zavřenou těmi vesly. A loď nám vyplouvá. A neštěstí je hotový. Jaký neštěstí? V tu ránu tam máš piráty. Jo. Ty tu loď napadnou. No proč? Protože si budou piráti myslet, že někdo vystřelil z děl. Když totiž všichni zaberou naraz vesly, tak jak si to tady popisoval, tak se ozve příšerná rána. Já ti to předvedu. Připravte si ruce. Já zavedím hej a vy tlesknete. Ona a vesla totiž vydají takový zvuk, jak se dotknou té vodní hladiny. Hej! Šlupka, jak z kanonu, máš tam piráty a neštěstí no, na světě. Počkej, ale to přece není jenom jedna. To se pořád opakuje, že jo? To vypadá takhle, já to zkusím dělat ten kapitána a vy už vždycky tlesnete, jo? Hej! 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 Takhle to vypadá a pořád dokola, víš? A on čluje pěkně z toho přístavu. Tak se pořád speš takhle. Já budu dělat kapitána. No dobře, dobře, tak aby si viděl, že jsem necku. Nech dělat kapitána třeba někoho jiného. Ano, nechám. Kdo chce být kapitán? A kdo bude veslovat? Počkejte! Seďte radši hezky. Hele, tak kdo chce být ten kapitán? Podělat kapitána, ale ona se tam vlastně taky nějaká holka, podívej se mám. Taky ne, ona za chvíli usne, nebudí. Ne, tak pojď dělat kapitánku, pojď. Ale nechoď se, radši si tam odpočí, budeš unavená. No, co si to sem přivez? Kapitány. No, tě ani neznáme. No, tak se jich zeptáme, jak se jmenuješ? Šárka, chceš být kapitánka, jo? No, prosím tě, to je hrozný jméno, tak si kup necky a můžeš se někde plavit na hrně. Ale počkej, jestli chceš být kapitánka, Šárka, třeba pospátku. Akráš, to je s tím jméno, kapitánka Akráš, jo, to by šlo. No, dobře. Ty se jmeneš jak? Péťa. Péťa. Tak krabičku od maila někde ve vaně. Můžeš kapitánci. Ale pospátku zase, třeba to by šlo Atěp. Jo, to je ruský otep, to nejde. Otepta se nacucá, budou potopí. Klidně buď Péťa a Šárka, to je jedno. Hlavně, že jsou to pořádní kapitáni. Proč si myslíš, že jsou pořádní kapitáni? Tak jenom by se nepřihlásili takový kapitán. Jsi nevyzkoušel. Takový kapitán, to musí být odvážný člověk, víš? To si zase nemyslím. Ale jo? Co je to za odvahu? Sedět a nechat se. To je velká zodpovědnost a navíc kapitán, to musí vzdělaný člověk. Vzdělaný, na co by mu to bylo? No aby nezabloudil například na moři. Na moři, tam je všude voda, tam nemáš kam zabloudit. Prosím tě, stačí, když umí křičet. Zařvi, hej. No, Šárko, zkus to taky. A Kráš, zkus to. No, počkejte, ale vy musíte velet tam posádce. Zkus to ještě, Peťo, jednou. Dobře, Šárko. Vidíš, docela jak to jde? No, problém je, že jsou dva, kapitáni by neměli být dva. Jo, na jedný lodi určitě ne. No víc už jich nesmí být vůbec. Počkej. Jednou budeme muset utopit. Ne, vůbec ne. Já mám lepší nápad. My si zase uděláme dvě lodě. Jedna loď tady nalevo, druhá tady napravo. Každá loď bude mít svýho kapitána. Jo. A je to? Počkej, jo. Není to taková nějaká hra nebo něco takhle? No tak může to být dokonce soutěž. Ale my... Závody těch. My asi nechceme ale soutěžit. Ale jo. Vy křičíte ano, ale já bych vám nabídl něco lepšího. Počkejte, nezaberujte to. Já vás něco naučím, moc užitečného. Vemte si prst. Zkuste si, jaké to je, když se člověk dloupe prstem. Ale běžně, pozor, já ho nastavuju. A zkusíme vyplout. No, tak je opravdu důležité, aby kapitáni veleli v souladu s rytmem toho motoru. To je pravda. Připravíme se. Hej, les. Se to opravdu dává do pohybu. Zvedněte kopry. Napněte lana, pak svaly. To je neuvěřitelné. Mně se zdá,
že vyplouváme. Já jsem asi měl vystoupit. Já je dobře znám, ty, o kterých mluvíš, je znáš. To jsou moji nejlepší zákazníci. Vážně. Oni nejvíc kupujou, no. Víš, jak jim říkám? Cože? Představ si, ale to začíná už jako malý děti. Já třeba v sobotu je navštívím, jo. Kluk, holka, 6 let jej. Ráno vstanou. Představ si, že si oni nezacvičí, neopláchnou si oči nic. A první, co udělají, zapnou televizi. A teď pozor. Čumí. Pak se odvalí do svého pokojíku, nastartují počítač a čumí. To dělají, nebudeš mi věřit, celou sobotu, celou neděli, až do večera. V pondělí, když přijdou do školy a paní učitelky něco zajímavého vypráví, oni čumí z okna. Pak když se něco dělá společně, každý k tomu rozumí, tak zas takovýhle milánek čumí. Ne, říká paní učitelko, to se nám nějak špatně vysvětlila. No jo, ale on život běží, běží, takový dobrák roste. A víte, co z něj nakonec bude? A popelář, který musí ráno stávat takovouhle popelář, na to zapomeň. Ale tak když někdo pořád jenom čumí, tak co z něj bude? No čumil, jo? Pozor, už jste někdy čumila viděli? Já vám čumila ukážu. Oni totiž nechodí moc mezi lidi. Oni chodí, to je pravda, od ničeho k ničemu, ode zdi ke zdi a vzdychají. Čumilové pořád vzdychají. Oni dělají takový... Počkej, ono už mu začíná svítat, on Adam není hloupěku. Adamku, ale ty s tou cigaretou budeš muset dělat přesně tohle samý. Myslíš si, že je to rozumný kouřit? Zatleskejte mu. Adame, až tě to někdy napadne zapálit si tu cigaretu, tak si na tohle to vzpomeň, jaká je to velká hloupost. A vy taky. Šikovnej kluk. Díky. Třeba nebyli doma. Jo, to je dobrý. Bys musel přestat prkat. No, teď už je pozdě, Franta to slyšel. Počkej, já mu řeknu, až se mě bude ptát. Sousede, vy jste nebyli doma, já mu řeknu. Byli, byli, ale já nechodím odbírat. Od té doby, co jsem v cirku se utrž, takový ten pič, vychodí a zvoní na zvonky. Prostě mu řeknu, bim, bam, bom, to zvonil. Zvon. Byli jste skvělí, mějte se moc hezky, ahoj.